ulici, já jsem Nikol a nemusím teďka, protože to asi víte, předpokládám. Každopádně, já teď jako jsem uvažovala, protože začnu už jako dneska stěhovat, slibovala jsem vám ty stěhovací vlogy, tak jsem jako vymyslela, jak to budu dělat, že vlastně budu tak jako průběžně natáčet a nebude to jako, že dneska, zítra, pozítří, prostě jako tak random to budu natáčet, když bude něco zajímavého, protože si nemyslím, že je úplně nejzajímavější prostě koukat, jak balím tisíce krabic. Každopádně, už mám krabice, děkuju moc lidem ze Zutu. Tady mám prosím vás krabice ze Zutu, mám jich 7, takže doufám, že mi to bude stačit. A tady mám ještě banánovou krabici a normální krabici, ještě jednu banánovou krabici. No, koukejte, Tinka je vystěhovaná. Můžu tady zpívat, ale nebudu. Hlavně se snažím teď přijít na způsob, jak jim to bude jako nejefektivnější a přišla jsem na to, že nejdřív zabalím tuhle tu skříň, protože tam mám jakože kosmetiku, to bude jako potřeba, to tam nechám. Ale mám tam takový ty věci, jakože nabíječky a podobné věci, nebo tyhle ty cirklátka. No a úplně naposled budu dělat samozřejmě oblečení, protože to bude asi nejhorší, to bude hrozný. Takže už jsem se převlíkla do domácího, připravila jsem si tady 2 krabice a přemýšlím, jak začnu. Říkala jsem si, že začnu asi jídlem, takže si ji beru a jdu do kuchyně. Tady mám totiž nějaký jako zbytkáče, třeba tohle, což si už nikdy nedám, že jo, když teď budu hubnout. A ještě tady mám nějaký polívky a tuňáky, takže to musím zabalit a třeba rýžovar, který jsem použila jednou a třeba mikrovlnku bych taky mohla zabalit. Mně se mě prosím vás ptáte na ten šunka sýr popcorn, jak se dělám, tak to vypadá takhle, jo, korniko.eu. Já vůbec nechcám dělat s takovýmhle těmhle věcma, jakože třeba růžema od hluchoněmýho, který se neustále kupuju, nebo lístky, pohledy, tady fotka z Luckou, koukněte, není to rozkošný a tady mám nějakýho, to si určitě schovám, to si asi zarámuju, spíš je, to jsem já. Víte, jak šel čas, tady je 3G nebo 3GS, 16, tady je 5K, iPhone a tady je 6S-ko. Je mi z toho špatně, jako začala jsem a přijde mi, že je tady děsný bordel, teda to tady samozřejmě je, ale že tady 1000 věcí a nevím, jak tam zorganizovat. Když mám hodně oblečení, tak mám je hodně velký kufry, takže... Dobré. To vůbec neobejvá. Když jsme malí a nemáme židly, tak tady stavíme vůbec. Já se bojím. Tady kufr. Počkej, tak ale ať to na tom jak spadne. Trošku bojím. Dobrý. Tak tady jsem teda narvala první kopku. Myslím si, že to zavřu. Podle mě to zavřu, ale když se na to jakoby takhle skočí. Tyva, teď už to nejde tak dobře. No, nic. Už jde sem dát moji zásobu Jägervinců. Jakoby, že na každý párty chceš nový vinec, teda. A pak to skladu, to pak to skladu tamto. Já vím, co tam přichází. Jo, tak to už asi vypnu. Takže prosím vás, tohle jsou moje zbalené věci, ještě teda bez nábytku. Co myslíš, Tess, kolik toho mám? Přesně tolik, jo. Co mi na to řekneš? Já bych nechtěla být tím stěhovákem. On bude odnášet. Ani teda Nikčou, která to bude. A prosím, tady jsem našla krásnou členku při stěhování. Myslím, že to hodně sluší, jsou tam jablíčka, teda jo, kdo vás se zajímalo. Nevím, to je strašný. Lebo jsem v šoku. Teraz jsme to odstěhovali. Dobré, umíráme. Teď jsem vytáhla krabici, kde mám věci od vás. Třeba tuhle tu panenku. To je roztomilý, anebo třeba tenhle obrázek, který je podle mě fakt úplně dokonalý. No a jdu to probrat, protože bohužel jako úplně musím vyndat to z těch krabic, schovat si dopisy, výkresy a takovýhle věci, aby se mi to do toho nového bytu vůbec vešlo. Tohle je stejně úplně skvělý, podívejte se. To je tak hezký, to si určitě dám do obýváku. Teď jsme s taťkou domontovali, rozmontovali skříň a postel a jedu teď do nového bytu podepsat. Ty si zasl, teď nic nevidím, počkej. Fuj, no počkej, tak jsem docela nechutná. A teď jedu do nového bytu teda podepsat smlouvu a proklíče si a jdeme skačit to tam trošku vydrhnout. Takže vidíte můj byt prázdný. Takže paráda. Nechceš pozdravit, tati? Ne. Nechceš? No tak nic. Tak zatím, čau. Já jsem už teda v mém novém bytě. Hned vám to tady ukážu, tady je kačí. Teď tady budeme uklízet trochu kuchyň a jdu vám to teda tady ukázat. Tady mám teda kuchyň, tady ten plyn, toho se trochu teda děsím. Tahle židle tady nebude. Budu mít lednici, tahle lednice zmizí. Tamhle to děsně hoří, toho se fakt bojím, koukejte. A tady tamhle ta skříň, ta půjde taky pryč a tady budu mít teda postel, skříně a tak. A tady musím mít zataženo, protože tady, když se podíváte, což asi vy neuvidíte, tak tam je strašidelná cesta. Tak už to tady máme teda.
A tady je sedačka a tady jde vidět vzor té sedačky, jo, prosím vás. Takže hned jsme měli první fail, příborník se nevešel tam, takže Adam to takhle ostříhal. Takže, kdyby se někdo měl zájem, tak Adam moc rád. A podívejte se, jaký mám rozkošný herničky a skleničky. A samozřejmě na víno tady. Jak se nám vyjádříš někdy k týmhle tý skřínce nebo košíčku do koupelny? Prostě říkala jsem si, že to je taková ta nejjednodušší věc, co tady člověk může sestavit, jo. No. Že to byste museli být trošku zručný, ne jako já. Kačí. Ta tvoje skřínka, jak je na tom? Takhle, já jsem to udělala opačně teda. Ale podívejte se, mám krásnou sedačku. Nechce radši, nám by tady mohlo být jenom tu sedačku. A to tady původně ani bejt neměla, jo, mám chci říct. Hele, kačí, já to nechápu. Dvě čárky nahoře. Jo, takhle. Nová pračka. Se sušičkou. Luxusní! Nejša si koupila luxusní pračku a řeknu vám kvůli čemu, jo? Bude ji používat přesně na program Quick 30 a jenom dry only. Ne, já jsem dělala sušičku, abych nemusela žehlit. No, takže pračka se sušičkou. Nejša si koupila. Ale vlastně těch 45 dalších funkcí vůbec nepotřebuje. Hele, nebo co jsem zvládla. No, skoro zvládla. Takže Nejša to nešla nekoupil mi a zbylo z toho přesně toho. Úplně celý zejde rozřipala. Tak jak se no. Hele, co kdybych to teda tam nejdřív přidělala, tak vám tam vložila ty věci. Našla jsem něco, co mi jde, takže se to budu držet. Děsný, vyděrači. Tak už mi Adam sestavil teda skříň a tamhle mám postel, ale já prostě nevím, od čeho mám začít, já jsem z toho úplně normálně zoufalá, jo. Tady už teda v kuchyni vám můžu ukázat. Už tady mám krásně daný skleničky, mističky, hrnečky a tyhle věci. Tady jsem si dala taky ty krabičky, prostě hrnky, tady mám těstoviny a takový ty suchý potraviny, to jsem teda jako hodně šikovná. No a tady jsem si dala teda mikrovlnku a tady, prosím vás, to je zajímavý, tady jsem si dala šunkasýr prášek na popcorn, jo? Takže vás zdravím, teďkon zrovna tady v přímém přenosu se natáčí reportáž. A Milan tady lebedí. Každopádně už mám dostavený celý byt. Nikčo. Můžeš něco říct? Nikčo, podívej se na mě taky. Tak už to tady mám hotový, tak vám to tady jenom tak jako zběžně rychle ukážu, protože budu dělat něco jako room tour podle mě. Takže tady mám kuchyň, tady mám sedačku a tady mám můj stoleček a můj pokoj. A už jsem zapálila svíčku a tady jsem se taky zapálila svíčku. Tak čau ves, my jsme tady v bistru nebo restauraci, který se jmenuje My Food. A mají tady taky dost speciální tablety. Počkej, ne alko, já bych si dal nějakou limonádu, to tady určitě mají, jako domácí, hele tady. Je, hele, to roztomený. S citronem a mátou za 17 korun, bereme. Nikolu, tobě se prý včera ztratil telefon, chceš mi k tomu něco říct? Já bych chtěla strašně poděkovat tomu člověku, co mi ten telefon vrátil. Pomoc od vás ještě. Já jsem nějak vyšla z té nabídky. Tak já vás tam tohle přihlásím. Že já jsem včera běžela na taxíka a vypadl mi telefon a nějaký hodný chlapec mi ho přines zpátky, takže bych mu chtěla ještě jednou poděkovat. Takže chceš těstoviny, burgery, maso nebo ryby? Já nebo přílohu, stačí ti jenom přílohu? To jako, tak co? Cítím to už takhle. Tak to ochutná, to pak taky ochutnám. Tak jsme si prosím vás slepičí vývar. Silný slepičí vývar, to je fakt silný. Jo, tak znamená to, že to vaří třeba týden nebo? Já ne, třeba 14 dní. Ta slepice mě rozpustí z kostma. Strašný odbornice, teda bych chtěla říct. Já zaberu tu barvičku. Je to moc dobrý. Už nám to přineste, já jsem si tady dala... Co to je, prosím tě? Krk. Krk s grilovanou zeleninkou a Milan si dal burger s řepou a stejkový hranolky. Dobrou chuť. A ještě si objedná omáčku. Jo, ještě si objedná omáčku. Jsme si dali dobrutku, brownies. A tohle podle mě bude vanilkový, víte, jak jsou tam ty lusky nebo co to je. Dobrou chuť. Dobrou chuť. A proč to jíš tou lžičkou polívkovou? Mám ráda velký porce. To je z
vybloudili kanadský borůvky. Takhle, sežrala i celý. Jdeme právě z MyFoodu, tak co, jak ti chutnalo? Chutnalo mi moc. Bylo to moc dobrý, takže určitě se můžete tam taky mrknout. Tak se mějte krásně, čau! Čau!